Na počátku nebylo nic. Nic než ticho a propastná tma. Ale stvořitelův dech rozechvěl nekonečnou prázdnotu šeptem: budiš světlo. A bylo světlo. A bylo to dobré. Den první. A potom nehmotné světlo začalo získávat podstatu a tvar. Den druhý. A zrodil se svět. Náš překrásný, křehký domov. A mocné hřejivé světlo živilo další dny. Za nocí vládlo menší světlo. Byly večery. A byla jitra. Další den. Vody pod nebem se shromáždily. A mezi nimi se ukázala souš. Uplynul další den. A země vydala zeleň a vše, co rostlo. Hustý příkrov zeleně pokrýval veškeré tvoření. A také vody se hemžily životem. Velikými netvory z hlubin, kterých již není. Rozmanitými rybami, z nichž některé možná stále plavou v těchto mořích. A brzy se obloha zaplnila ptactvem. A nastal večer. A přišlo jitro. Den pátý. Svět byl nyní plný živých bytostí. Všech, co se hemžili, všech, co se plazili a všech zvířat, co chodila po zemi. A bylo to dobré. Všechno bylo dobré. Bylo světlo a vzduch a voda a země, všechno čisté a neskažené. Byly rostliny a ryby a ptáci a zvířata. Všichni byli součástí všeho míra, všichni tam, kam patří. A vše bylo v rovnováze. Byl to ráj, klenot na stvořitelově dlani. A potom stvořitel stvořil muže, po jeho boku ženu. Otce a matku nás všech. Dal jim na vybranou. Následovat pokušení temnot, nebo se držet požehnaného světla. Ale oni pozřeli zakázané ovoce. Jejich nevinnost pohasla. A tak hřích po 10 generací od Adama šel s námi dál. Bratr proti bratru. Národ proti národu. Člověk proti stvořiteli. Vraždili jsme jeden druhého. Zničili jsme tento svět. My jsme to byli. Člověk to udělal. Všechno, co bylo krásné, všechno, co bylo dobré, jsme rozdrtili. Teď to začíná znovu.